Si hlavně potřebuji koupit helmu a bástry. A potřebuji vyměnit olej, na kterém mám na těch už 7000 asi. Olejový filtr. Jak dlouho to máš tu motorku? Poslední den o prázdninách minulý rok. Musíš to vystočit. Ty jsi jel na jedničku nebo na dvojku? Na dvojku, vole. Tak teď jdi na jedničku. Mrde na to novérku tady. Tlak jak prase. Jo, mega taká trať je tady. Tak to je nic takového není, tak tohle je dobré takové. No. Aspoň nepřejde. Lepší něco než nic. A je tady zadáč. Jsem četl na tvém Facebooku, že nějaký pravý vám říkal, že jim jezdíte po trati. Jo? No, to tak je, no. Ano? Já? Hrušovaných u trati, u cukrovaru. 4? Denně někoho. Denně ho. 4 motorky jsou před naším barákem.